uděláme si prezenčku. Nacházíme se v době kamenné. Kámen zde! Kámen zde! Kámen zde! Kámen zde! Aha. Kámen zde! Kámen! Kámen? Jasně, zas nepřítomen. A kámen je určitě taky nepřítomen. Jako vždy. O fiel olha pra amante e começa a debochar. O fiel olha pra amante e começa a debochar. Solta, solta aquela aí pra novinha rebolar. Co chceš jako najít? Říkám ti, že jsme první lidé. Jen kopu. Ha, co? Nic, nic, trénuju, až jednou něco najdu. Takže, moji ženu znáte, ne? Jo, šéfe. Pěkná, co? Jo, šéfe. Yo, that's Puff. Kill any dude that thing. Gi. Prosím? Gi. Jak se to vyslovuje? Gi. Ke? Spíš gi. Gi. Tak už ani nevím, jak se jmenuju. Gi. Moment, mám nápad. My si vyměníme místa. Trochu? Si zapozuj. Strike a pose. Go, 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 go. Walk for me, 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 walk for me. Bye bye, go boom, dum dum. Make boom, dum dum dum. Bye bye, go boom, dum dum. Začíná noc!